Když píšu nějaký text, básnický text, který je velmi pravidelné, dokonce řekl bych až zákonité, že mě ten text sám během psaní překvapuje. Že se dovídám věci, které jsem neměl na mysli, když jsem začínal psát. I když si zvolím nějaké téma, tak během toho psaní já o něm řeknu něco, co jsem vlastně nevěděl. Na základě principu, s kterým pracuji, na základě asociací, volných asociací, psychického automatismu, proudu vědomí a tak dále, to je jako určité schéma, které je pro mě objevné. Já si s dovolením pojmu ty poznámky, protože nerad improvizuji. Jo, já už vím, co jsem chtěl říct. Rozhodně nemám dojem, že bych objevil něco, co nepochází z mojí hlavy. Já jsem přesvědčený o tom, že spíše tedy se projeví nějaká druhá hlava, kterou máme všichni. Aspoň například v duchu slavné věty Artura Remboda, já je někdo jiný. Já si nemyslím, že jsem schizofrenik, ale že prostě během vznikání té básně spolu komunikují naše přinejmenším dvě hlavy. Možná, že máme více hlav, nekonečno hlav, ale ty dvě hlavy, ta racionální, ta vědomá a potom je hlava iracionální, nevědomá, intuitivní. A tyto dvě hlavy spolu vedou dialog a na základě toho dialogu vzniká básně. Samozřejmě může se stát, že vznikne nějaký chaos, ale jsou-li všechny parametry, řekl bych, toho psaní autentické, tak potom může vzniknout báseň a nemusí působit jako šílenecký blábol.